Už se jede kam. Takže čus, tady Danny, já se mnou tady zase Lucky the Chiller. Hej, co ta zmrzlina, Hovno bambus. Příchuť hovno bambus, libová příchuť, kámo. A právě jdem teď za Čírilem, za Kirillem, který si to už felí na hřišti. A kam jdete vy, kámo, na nějaký trénink, fotbálek? Na fotbal. Zakopat si, nasrat trenéra, vystřílet pár lidí v bráně. Kirill tak kouřit trenérovi. Oh, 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 oh. Jo, to je taky taková story, ty, co nezaplatí trénink, což je většinou Kirill. To, že nemá peníze. Tak musí zůstávat po zápase a musí hulit trenérovi. Kámo, teďkon jdem právě Kirilla vystřelit z těch pantoflí, jen poletí, vole, na měsíc. Tady, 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 vidíte tu... Jedá to mi, ne. Vidíte tu grandma? Tady ta grandma. Jede, jede. Jsi to tam čilí na balkoně, ta babička, jo. Právě Luky dáme zaklepal na Kirilla. Už jde, kámo, už jde? Ne. Ne. Já nevím, jestli to vidíte, jo, ale tady takhle rozmázlá zmrzlina. Luky, jsi fakt dobrý. Se ti povedlo, ty vole. Až půjde Kirill takhle po tomhle zábradlí, půjde, půjde takhle, takhle s tou handou. To se koukne. What's wrong, my friends? Nechci nic říkat, ale Kirill chodí po každý vazdě. Že je to pravda, kámo? Šulím. Šulím. Už jde, už jde, už jde, hovna. Ale hned to řekl. Počkat, počkat. Pozor, pozor, pozor. Už je tady. Čus. Hej, já chci jenom něco říct, takhle dej tu handu na to zábradlí. Sej to až dolů, jo? Jedem, kámo. Asi když je tam hovno. To je zmrzlina, vole, asi hovno. Já jsem ještě neřekl, kam jdu já, takže já jdu na poštičku. Si a budeš... někoho nezajímáš. Ej, kámo, zajímá právě. Kirill nemá peníze. To jsme zjistili dost brzo. Co ten trenér už se těší, až mu budeš hulit? A zůstaneš trenérem, vole, minimálně až do půlnoci, kámo. Hulit 106. Danny proto skončil s jakýmkoliv sportem. Tak jo, takže ještě zmíním, kam jdu, takže jdu na paštičku, odeslat svůj mobil, který nefachčí, a pak jdu ještě pro takový state, kámo, to jsi neviděl, tam prostě na to nasadíš ten phone, takhle to držíš, abych nemusel pořád takhle držet tu ruku vepředu, takhle to na tom drží a libově to stabilizuje, jsem to objednal, kámo, libově ne? Za kolik? Cvičení, jak za kolik, tyhle lipíčko, jako dost, no, kámo, ale bude to dost lepší. Kámo, tam je jedna budka a Kirill už tomu říká trh, jedna blbá bouda, jedna blbá bouda. Kretek se tam podívej, raz, tam dva, tři, čtyři. O, čtyři melouny, vole, v kapse, co? Takže čau, tady zase Danny, jsem si to zakempil v lese, ty vole, ne, vůbec nejde sem. Ty vole, všichni si to počilili home a teďkon s vámi jít na ladronku s Filipem a Lukym a oni se na něco vysrali, my bychom neřekli, kde jsou ty, ale že nevím kam jít. Vystoupil jsem prostě někde z tramvaje, abych ukončil ten vlog a já nevím, můžete vidět za mnou, co to je jezero, nice, ne? Nic moc, já vím. A tady takhle cesta, za chvilku někdo přijde určitě, já si myslím, že jsem na nějakým pozemku, kde nesmím být. Za chvilku sem přijde ten frajer s tou puškou od střelině. Před chvilku tady byla taková crazy ryba, vyskočila z té vody, vyskočila z té vody. Nějak se tam porvala ta ryba a zase zaplula. Si říkám, ty vole, že tam něco nesedí. A taky musím říct, že jsem byl v tom shopu a pozor, tam jsem to bajnul, co jsem chtěl. Tam jsem šel, no to je libový, jste neviděli. Tady váglu to mám, teď vám to ukážu, vydržte. Tak já už jsem to vyndal z váglu a takhle to vypadá, nice nebo nice. Je to taková ultra dlouhá tyč. Tady na konci si tam hecnu ten mobil, takhle, si tam dám ten mobil, ty vole. A pak už nemusím takhle debilně, jak teďkon zdržím ten phone, tak nemusím takhle debilně držet a prostě to tam zandám a můžu si to chillovat s tou tyčí, kde budu chtít, takhle si s tím můžu pak procházet, je to prej líp stabilizovaný tam sely a píle hovadiny, můžeme to vlastně vyzkoušet, ty vole. Tak jo, takže teď jsem si tam připevnil, no je to libový jako svině, jste neviděli, takhle si to můžu chillovat, ani to není moc rozklepaný, no nekecej, ty vole, to vám musím ukázat. Nekecám, teďkon tady jdu po té cestičce, nekecám tady z té vody, tady je to vatr, tady dole, tady mně přijde, že tam je nějaký potápěč nebo něco takovýho, podle mě se tam nějak zachytil, protože tam vždycky něco vyskočí, kámo, vždycky tam vidím kus nohy, pak nějakou rybu, tak se tam chvilku pere s tou rybu, ale vím, že tam vždycky vyskočí, podle mě tam jsou nějaký ryby a ten potápěč je nasral, tak se na něj vrhli, pořádně ho rozebrali a teď ho tam žerou, takhle dole v té vodě. Ty vole, já jdu radši odsaď, už to začíná být scary, začíná to být scary. Co ta žumpa tady na té zemi? Okay. Ty vole, kámo, to je fakt žumpa. No nic, ty vole, já bych řekl, že to všechno v dnešek, ale co říkáte, ty vole, to libový? No a takovýhle videa bych mohl teďkon dělat častěji, protože ten mobil si to chilluje, já si to chilluju, maturita si to chilluje, no tam moc ne, budu maturat až za díl.
Takže jestli se budu muset trochu učit, znáte to, ty vole, střídat videa mezi tím. Takže určitě takových videí bude spoustu. A teď budeme plánovat i na hlavní channel takový libovější, na všechno bude víc času. Kámo, já nevím, a to slunce je fakt nice. Teď on si padám takhle v tom slunce, jak taková ta grillovaná ryba, jak se jmenuje, ty vole. Ta štíkaná pánvi, si rozumíte, to je dobrý, že jo? Jsem to libově vymyslel teďkonc. Můžete dát tady odběr, tak snad se uvidíme další videa. Zatím se mějte a čau!